nůžky, rašplé nůžky, všechno možné. Pravítka, to na pravítku si pamatuju to. Měl někdo, když jsem byla malá, hrozně ráda jsem se s ním hrála. Pak tady namíchání barev. Strašně moc druhů různých houb. To je taky něco pro mě. Tak
Vážení zákazníci, zveme vás do oddělení tlažby a obchodu, kde si přináte odpadu. Tady mučovací kůra. Můžete dostáhnout na zajímavé slevy až do výše 10%. Tady ještě nějaký bambusový.